je, u nás doma, no tak povídejte dámy, jak je u vás doma? No, velice hezky. A jak děti, nezloběj? Zloběj. Musíte jim někdy dát na hubu. Teď to nebude ani jinak, teďko v té scénce, která je tady před námi. Taková maminka s roztomilou děvenkou se přihlásili o to, že by nám chtěli vyprávět svůj příběh. Za chvilinku je tady přivítáme, maminka už tu měla být, ale ona jede s takovou tou taškou RVHP, víte, jak se říkalo, ráno vyjedu, hovno přivezu. A už je dobrý den, dobrý večer, jak jste máte? Krásně. Jste metrem, víte? Metrem zase nejezdím. Já to chápu, protože tam je... Promiň to tak. Ale co jste... Drží. Ty prostě majzle. Aťka umluli! Tak už zase. Tak, dobře. To jsou nějaký spodní proudy, co jste přinesla nám, ne? Kdybyste věděl, co jsem přinesla. Pak jste nám přinesla. Lásku. No tak povídejte o tom svým životě, já vás tady nechám chvíli samotnou. Tady s těma našima miláčkama nic se vám nestane, nebojte se. My to... Hele, nech toho. Už to na tebe vlítnu. No tak už povídejte, my jsou... No podívejte se, to je mrcha. Takhle to musíte držet opatrně, no. No. Doufám, no, že to pojede. Hezky to držíte, no. Já jsou tu druhé žárna, aby tady na vás neskákali ty brehem. Kam zmizel můj dobrý přítel? Pořád po těch plážích, víte, co tam ti lidi zanesou, co se sebe vysypou za ten rok. A zvlášť ti Češi. Mě to říkali známí z Itálie. Máte novej kufr, jste tam švihla. Ale já jsem... Kolik je hodin? Jo, to jsem vám chtěla říct, já jsem se chtěla vychytat.
Ty měl úplně všechno, když se zvedne, ručička, čas, jo, všechno, super, pod vodou jsem s ním mohl mluvit, no, jo, super. Do Akropole, ne, do Akropole už nepojedu, protože já jsem si objednala teďka záhně super za 4 dny do Číny na kole, jo. Víte? V Jorku jsem se asi přivezla Oscara, jsem hrála Díku. A co to máte v tom kufru? To teď vám to říkám, tam leží tu baterii k těm hodinkám. Ach, ta dáma. Tak teď sem pozveme pána, který přichází přímo z muzikálu Sny. On jich má víc těch snů. Noci svatojánské, krásná, nádherná atmosféra se vám tady otevře. Přijde takový malej buk, je to takový sen. Ale nechte si toho, jo. Nechte si toho. Pane, já se jdu na vás podívat, mě by zajímalo, koho to tady tak rozveselilo, teda, ukažte se, jo. No tak dobře, no, já si vás pamatuju, my si vás prověříme. My tady máme prověrkovou komisi, ty hrabou jak hrobníci. Takže se nestydíte. To je z muzikálu. To není z bordelu. Hele, jak se smějete, jak všichni víte, o co jde? To já bych se musel zeptat aspoň dvou sousedů. To je tvoje v černý díře. No, budem pokračovat, protože když už jsme v muzikálu, tak to muzikálu zůstaneme v nádherné atmosféře, ve které je ten skřítek, ten buk. A ten vám tady zaspívá, ale o lásce, prasáci. Někdo zahrál, si musím stejně vzít elektrickou dečku, to je jedno. To nevím, kde tady dostalo. Prosím, komu? Hejte, myslíte, že mám nějaký kontakty v elektrárně? Nemám. Takže to odnesete vy, já si pak na někoho lehnu. Teď mě to štve, že nevidím. No to nevadí. Pak kouknu, ale to vím. Zvaný prostopášnosti. Uvědomte si vy, bando, že tady byl kdysi stánek, svatý stánek, kam se chodili lidi tady z okolí Vyšehradu pod skalí modlit. A my se do takové atmosféry teď na chvíli přeneseme, v takovém krátkém bloku, kdy se nám tu objeví lidi, kteří jsou
tomu nahoře jsou mu oddáni a jsou mu nejblíž. Kdo z vás chodí do kostela? Řekněte mi to. Jo, a byli jste někdy u zpovědi? Vážně jo? A co jste tam říkali? To by mě zajímalo. Jo, co? Že se smilníš. Co to je? Dobře, no, tak jo. Aby to nebylo, ta Anka, jak byla u té zpovědi a říkala důstojnosti, já mám Franska, on mě taky líbal na čelo. No, Anka? Důstojnosti i na ústa, na prsa. No, Anka? I na břicho. Teda, Anka, to není možný. I na sténa. Anka, nevynechávej! Ještě mi v tom postele lhala, představte si, no, takový jsou lidi. To bych vám mohl vyprávět. Co ten chudák tam zažil. A když mu přišel farář, který mu mohl pomoct, aspoň trošku, protože on už nevěděl chudák, co dřív, tak povídá, prohlídni si to tady. Prohlídni si to a pomůžeš mi, já už se na tebe tak těším. Ten se vrátil, pár důstojnosti tady nebudu, to je hrozný, Sodoma, Komora, nedaleko ona, on a on tady opřený o faru. On pátok buď rád, že si nepřišel dřív, to by si bejval viděl já a já. Máš to opravdu těžký ty lidi, ale... Mě by jenom zajímalo, tady mám takovou slečnu, chtěla byste být jevtiškou? Ne. Vážně ne, a proč? No, protože mám začala, už bych opravdu nechtěla být jevtiškou. Že tak byste se k žádnému chlapovi nedostala? Já se těžko. No, vy? No jo, tak já se zeptám tady nějakýho pána. Ale jak je to s váma, co vy, nějakýho takového mnicha, byste si neštrejch? Ani náhodou. Vážně ne, jo? Ani na chvíli? Asi ne. Jo. Tak kdo by chtěl být mníchem? Tady. Nikdo? Tady jo. V Litoměřicích, v liceu, že jo? Tam ty 17 lety. A věřím, že byste jim tam trhali kutny. Čeho se tady člověk dožije, to je neskutečný, já vám řeknu. Tak je ptišky žádný, ale na mníchy to by se to valilo na Litoměřice, já vám řeknu, jak povody na Moravu. No, nicméně takhle by to nešlo, teď tomu tady musíme dát nějaký rámec, takže otvíráme tady tu oponu a už jsme rovnoj... Myslím si, že úplně nikdo jde, to je zbývalý doby, to už za námi. Už bych hned změnil slovník, ano, jsou druzy. No, takže tohle nepatří sem, teď se budeme modlit. Hlejte se a ne, ale se ošahávali, když je tady tma, jo? Buďte jako v kostele, aspoň ti tři písničky to vydržte, pak zase můžeme pokračovat. Já to vidím. Thank you.
krásnej, zbožnej člověk tady. To budou mít tam nahoře radost. To vám jistě Ježíšek něco nadělí. Já pak mám polovinu, protože jsem vás navěd. Tak abyste se taky ukázali, víte? Protože ty lidi, vidíte, oni už jsou klidní. Znáte to, jak se potkali ty dvě ptíšky a ta jedna povídá, ty hele, kde jsi byla včera celý večer, jsem tě hledala. Já jsem byla u zahradníka, víš? Jo, co jsi tam dělala? No, my jsme sázeli strom života. Ten parchant tam mě řekl, že to má klarinet, já mu na to celou noc hrála. To bylo prosté nedorozumění mezi těma dvěma dušema, ale nebudou se určitě na mě tam nahoře zlobit, zvlášť když teď pozvu umělkyni z daleké ciziny, která už dopředu ohlásila svůj příjezd, protože přijíždí na slavný pražský podzim, takže se trochu ponoříme do vážné hudby a pozveme sem umělkyni světového jména a světového věhlasu a mohu vám oznámit, že právě přijíždí Prima Veračejky!